Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Často se mě ptáte, jak naučit malé děti jezdit na kole. No dobře, nikdo se mě na to nikdy neptal, ale já vám to stejně řeknu. Jakmile vaše dítě umí jezdit rozumně na odrážedle, je na čase přidat pedály. Šikulka! Pedály přidejte na kole furtošlapu, to znamená, můžete šlapat dopředu, dozadu, kolo na pevno s tím spojený. Na furtošlapu začneme s pomocnýma kolečkama, aby se dítě naučilo ten správný pohyb. A brzdíme, jak jsme se učili brzdit? Brzdičkou. Výborně. Dalším krokem je naučit se jezdit do kopce. Tak Eliško, pojď ukážeme, jak se jezdí do kopce, jo? Nechceš? No občas hold musíme zapracovat na motivaci. Tak co kdybychom, když tak, udělali, když ukážeš dětem, jak se jede nahoru, tak udělám lítající kolo. Jo? Jdeme na věc? Jo, tak pojď. Ukážeme, jak se jede nahoru. Šlapeme, šlapeme. Šikulka, šikulka. Jezdíme samozřejmě na silnici, kde nejezdí auta. No a teď si někdo zaslouží lítající kolo. Ještě, že máme helmu. No a ještě před chvilkou nechtěl jezdit. Při výuce je strašně důležitá motivace, protože dítě už to konečně zvládne, ale vy víte, že by potřeboval trénovat ještě dalších 5-10 minut a ono už nechce, tak mu nabídnete lítající kolo. Můžete mu nabídnout, že mu koupíte zvoneček, kterým bude moct zvonit. Koupíte mu cyklistický rukavice, aby vypadal jako pravý cyklista. Koupíte mu dresík, nějaká sladkost, samolepky, kterým asi zkrášlíme kolo. Tu motivaci zjistíte vy znáte svoje dítě nejlíp. Tak trénujte a motivujte. Eliško, když vyjedeš nahoru, tak uděláme pilu, jo? Jedeme? Taky uděláš pilu. Tak jedeme, šlapeme. Šlapu, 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 ještě, sem, tady. A tady uděláme pilu. Tak sestup. Sestoupíme. A uděláme pořádnou pilu. Na. Já točím pilu a ty to tam uřízni. Já taky. Šimon točí. A ty taky. A ještě pila. Taky to. A další pila. Motivace může mít různé podoby. Jedem! Tak a další pila bude, až se projedeme bez koleček. Jo? High five! Tak, sundali jsme kolečka, takže teď si připomeneme, že brzdíme tady, zmáčkni to. Tak, ale hlavně si natrénujeme, když pojedem, už to pust brzdu, jedem, tak co uděláme, když spadneme doprava? Dáme tam krásně nohu. Tak. A natrénujeme si nohu na pedál. Co uděláme, když padáme doleva? Dáme tam nohu, jo? Teď už to kolo vůbec nedrží balanc. Tak, já tě chytnu tady za sedadlo a poběžíme spolu, jo? Co nejrychlejc. Jedeme z kopečka, tak pojď. Šikulka. Šikulka. Všimněte si, že ze začátku ty děti mají tendenci opravdu využívat celou šířku toho chodníku. Nesnažte se je držet za každou cenu přesně v té jedné dráze, protože vy jim nedáte dost času, aby zareagovali sami. Jo? Nechte je klidně, ať jdou úplně od kraje ke kraji. Oni sami musí zjistit tu zpětnou vazbu. Aha, teď musím zatočit doleva, teď doprava, aby chvilku získali. V téhle fázi je potřeba běhat. A nebo, když máte něco společného s Hopsej.cz, tak si to trošku usnadníte. A jedem! Z kopce to šlape samo i díky tomu, že mají ten furtošlap a ne volnoběžku. Tak, jedeme. Zastavíme. A zpátky za odměnu lítající kolo. A zase jedeme z kopečka. Tak, postupně zjistíte, že už stačí jenom držet takhle. Přidržovat. Šikulka. Tak jedem. A
když už to umíš sám z kopečka a užívá si to, tak to zkusíme i do kopečka. Stop. Šikulka. Krásně si zabrzdil. Otečka? Auto. Otevřelo samo kufr a zase. Aha. Zajímavé, zajímavé. Tak jedeme nahoru. Rozjedeš se? A musíš šlapat, šlapat, šlapat. Do toho kopečka to vždycky z začátku bude náročnější. Šikulka. Tak, když už to zvládají do kopečka, tak můžete zvednout sedadlo, aby vyjeli i větší kopce s menším úsilím. Tak, 12-palcový kolo s furtošlapem jste skrotili, tak teď je na čase pořídit třeba už 14-palcový nebo 16-palcový. A už to není furtošlap, už můžeme s kopcem mít nohy jenom v klidu, že jo, a už se nám nebudou pedály pořád točit. Tak vyzkoušíme si, já ti zvednu zadní kolo a ty zkuš šlapat. Děti z začátku mají tendenci, jako nerozeznají úplně ten směr dopředu, dozadu, protože předtím s tím furtošlapem to prostě samo točilo dopředu. Teď se jim může stávat, že to šlapou dozadu, umí šlapat dozadu, jo, nepoznají tam ten rozdíl. A taky je důležité jim vysvětlit, že z kopečka už nemusí šlapat pořád, jo? Už jsou naučený, že prostě pořád šlapali, tak z kopečka nemusíme šlapat, jo. Zase si natrénujeme na větším kole to, co se stane, když padáme doprava, co se stane, když dáme doleva, že primárně brzdíme tou zelenou pravou přední brzdou, teda přední, zadní brzdou, jo. A jedeme. A už je to velký cyklista, taky vás to stálo spoustu peněz za dresy, blikačky a jiný motivace. Tak, závěrečné shrnutí. Určitě je důležitý při výuce nechvátat, vymyslet nějakou motivaci, aby to děti bavilo, aby nám nikam neutíkali pořád. Když budete chtít si pořídit, ať už to první kolo 12-palcový, nebo na vaši pomoc elektrickou jednokolku, nebo helmy, všechno koupíte na hopsej.cz. Na elektrický jednokolce vás i naučíme. Po celých Čechách děláme kurzy, takže si toho určitě nebojte. Pojďte vzorem svým dětem. A je tady poslední ještě rada na závěr. Pakliže se teď učíte jezdit na kole, tak možná, že v zimě budete řešit to, jak naučit svoje děti na lyžích. A na to máme strašně skvělou vychytávku, sněžný brusle. Takže určitě se podívejte na hopsej.cz nebo v našem kanálu, jak naučit děti na lyžích a najdete skvělý video s tipem pro vás, jak nepadat a naučit svoje děti na lyžích. Doufám, že se vám líbilo video naše, těšíme se na vás, ať to jezdí, ať to frčí. Ahoj! Zamáváme?